Při pohledu na tyto desky z tabletu vidíme, že součástky jsou velice drobné. Pokud si přiblížíme, tak v žádném případě tyto součástky nelze pájet nebo odpájívat pomocí pistolové páječky a z největší pravděpodobností ani odporové mikropáječky. Podíváme se pro příklad, jaký je poměr velikosti hrotu pistolové páječky a jednotlivých součástek na plošném spoji. Takže zde je naprosto patrné, že pomocí tohoto hrotu bychom nedosáhli kýžených výsledků. Jenom pro zajímavost, nahoře je tranzistor v kovovém pouzdru, tak zde je vidět ta velikost ve srovnání s velikostí součástek na desce tohohle tabletu. Z toho důvodu se na pájení součástek, případně na výměnu součástek na takových destičkách plošných spojů používá horkovzdušná páječka. Horkovzdušná páječka je přístroj, který vyrábí horký vzduch a horký vzduch pomocí hlavice a pomocí speciálních nástavců nebo trysek fouká na jednotlivé součástky a uvolňuje teplotou horkého vzduchu cín. Zde se můžeme podívat, jak taková horkovzdušná stanice vypadá. Vidíme, že má displej, zatím není puštěná, takže jenom pro přehled. Má zde možnost seřizování množství vzduchu, který vyfukuje. Je zde příslušný kabel s trubicí, kterou vedeme horký vzduch. A nakonec je zde vlastní hadice, kterou ten vzduch foukáme na součástky. Vzhledem k tomu, že ta hlavice je relativně mohutná, tak se na hlavici nasazují pomocí objímek speciální nástavce. Některé z nástavců máme zde. Zde vidíme nástavec s tenkou trubičkou, který se dá použít pro součástky, například odpor, kondenzátor. Zde máme trošku silnější trubičku a zde máme speciální nástavce, které se používají k ohřívání jednotlivých integrovaných obvodů, protože je zapotřebí, aby ten integrovaný obvod byly všechny vývody ohřáty v jeden okamžik, abychom ho mohli z plošného spoje vyndat a případně nahradit jiným integrovaným obvodem. Integrované obvody znova vidíme zde na té destičce a je úplně jasné, že nelze provádět výměnu tím, že budeme ohřívat jeden bod po druhém, ale potřebujeme ohřát v současnosti v jeden okamžik všechny body zaraz. Nyní si zkusíme pustit horkovzdušnou páječku, abychom se podívali na to, co uvidíme na displeji. Viděli jsme na displeji, že na horní části se zobrazovala teplota, kterou dosahuje páječka při nahřívání. Dole potom byla předvolená teplota horkého vzduchu. U těchto páječek můžeme počítat s tím, že teplota vzduchu může dosahovat někdy až 440 stupňů. Vlastní pájení je potom prováděno pomocí speciální pasty, která obsahuje mikrokuličky cínu,
a tavidlo, takže je to v podstatě princip trubičkového cínu, ale v tomto případě naprosto jinak provedené. Kuličky uvidíme potom v dalších záběrech na jinou horkovzdušnou páječku. Tak na tomto záběru máme horkovzdušnou páječku kombinovanou s mikropáječkou odporovou. Vidíme zde ovládací panel, vidíme zde ručku, z té ručky vystupuje horký vzduch, teplota je nastavena pomocí seřizování, vidíme ji na displeji. Tato stanice obsahuje i druhý doplněk a je to standardní mikropáječka odporová, která je zde na pravé straně. A to jsme viděli v předchozím seriálu. Nedílnou součástí infrapájení je i osvětlovací hlavice, aby bylo dobře vidět na součástky, a rovněž tak odsávání vzduchu, protože přece jenom výpary nejsou úplně z nejzdravějších, takže je potřeba provést odsátí par mimo prostor pracoviště. A zde vidíme unikátní přístroj, který pájí pomocí infra. Systém je udělaný tak, že ze spodu jsou předehřívací destičky, ty vidíme zde. Pak zde máme hlavu a pomocí vlastně přípravku se ohřívá celý velký integrovaný obvod nebo mikročip. Mikročip se potom sundá pomocí ruční pipety. Zde vidíme displej k ovládání tohoto přístroje. Je to přístroj univerzální, ovšem standardní pájení třeba jednoho bodu by se tady nevyplatilo, protože cenově vychází na řádově desítky tisíc korun. No a tady vidíme desky, které se tou infrapáječkou vlastně opravují. Zde je zapotřebí nanášet v podstatě kuličky cínu v pastě a ohřát současně všechny v jeden okamžik, aby součástka přilehla a byla řádně spojena s plošným spojem. Tady vidíme ty kuličky v zásobníku, jsou to v podstatě mikrokuličky a na plošný spoj se dávají pomocí matrice. Matrice vypadá nějakým takovým způsobem, to znamená, co jeden otvor, to jedna kulička.